Ten hnědý půjde k náhlíkové. Ten celý hnědý, to je můj miláček největší. Ten celý hnědý. Čí? Můj. Ten celý hnědák bez toho bílého. Nejlepší byla ta. A to, že jsou všichni takový. Nejlepší je hnědák. Ten, co půjde k náhlíku. Au! Mně se nekůže. Au! Bacha. Nech ho. Aspoň ať vstane. Ty jsi nehodená. Jau, to bolí. Za chvíli koukej na svých stěn a do svých hlad a budeš mít takový hodně pokojí fotky.